Zakázka práce s Logitechom NDR18. Ovládací panel NDR18 lokátor úniku vody. S jeho popisem začneme z levého horního rohu. Nastavení citlivosti. Tlačítko pro ukládání dat. Tlačítko pro vyvolání dat. Podsvícení. Na druhé straně máme dva typy filtrů NF a NR a vyšší nebo nižší nastavování úrovní filtru. Konektor pro připojení sluchátek a konektor pro připojení měřící sondy. Vypínač, zapnutí a vypnutí detektoru. A nad ním je zdířka pro připojení datového kabelu. Bateriová šachta přístroje NDR18 s vyznačenou polaritou. Detektor je napájený 4 bateriemi. Použití detektoru úniku vody NDR18 v praxi. Znovu zkusit na ten únik. Pravnou.